Dědíček na ramě odpočíval krásný, úžasný kocourek, který nedávno prodělal revizi zoubků. Hůře se mu o něco tlamička hojila, ale krásně se zahojila. Je to krásný takový kočičí kluk, balvanoidní. A má jedno očičko, on totiž přišel do útulku, tak měl takový jako poškození, promiň, my jsme tě dneska vyšetřovali. No, takže jsme vlastně došlo k odstranění toho nemocného očička. To měl takové vypoulené, tlakovalo ho, bolelo ho, teď se protahuje, krásně se mu tady líbí na okýnku, venku je teploučko. No a je to kocourek, který by si zasloužil nový domov v bytových podmínkách, krvičky má v pořádku, rád by odešel bydlet do zabezpečeného domova, protože on nám, když jsme ho tady propouštěli tady vlastně do skupiny, tak dokázal si poradit ze sítí v oknech, takže jsme dali už takovou tu síť, která je jakoby, z které se dělají výběhy, je pevná a tak dále a on si teďka zvykl, tak nemá tendence nějakého úniku, ale je to takový upozornění, že kočičky se mohou vlastně hledat únikovou cestu, když to prostředíčko neznají. Jinak je to mazlivý, hodný kluk, je to velký jedlíček a úžasný týpeček, takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.